Dámy a pánové, naším dalším hostem je Petra Polnišová. Pokud by náhodou někdo z českých diváků Petru Polnišovou neznal, u slovenských to nepřichází v úvahu, tak bych jenom řekl, že to je vynikající slovenská herečka, zejména vynikající komik. Taky byla v Partičce slovenský, že jo? Ale v řadě dalších věcí, seriálu a všeho možného. A vy jste studovala herectví? Já jsem studovala loutkařinu. Vy jste studovala loutkařinu? Jo, to jsem někde četl. Vy jste studovala loutkařinu a pak jste šla na 2 roky do světa? Ano. Že jo? No. Vy vůbec ráda studujete jazyky, jsem zaznamenal. To obdivuju. No ne, vy jste byla 2 roky v Anglii, nebo kde? No, 2 roky v Anglicku, potom 2 roky v Taliansku. Počkejte, ale v Itálii, tam byste hrála v divadle, nebo co? Ano, zhodou okolností se tam robil konkurs v jednom divadle, tak já jsem na drzovku přišla a věděla jsem asi 2 vety po taliansky, jsem jim ukázala portfolio a povedala jsem, já budem u vás. A oni ma zobrali. Oni vás vzali? No. A vy jste tam teda studovala 2 roky? No, já jsem se potom nějako doučila ten jazyk a... A vlastně 2 roky jste teda studovala loutkařinu v Itálii? Nie, nie, já už jsem tam hrála. Tam vlastně, už jste hrála divadlo, loutkami, lebo to bylo také jakože alternativní divadlo, takže tam jsme aj s loutkami, aj bez. A pak jste se zase vrátila na Slovensko? To jsem se zase vrátila na Slovensko. A pak jsem někde koukal, že jste se vyrazila do Francie, ale... To jsem si tu už tak jakože pobudla na Slovensku, jsem vlastně robila v televizi a už jsem aj v divadle pracovala a tak. A potom vlastně jsem se rozhodla, že půjdem do Francúzska na chvíli. Na chvíli? Na chvíli. To znamená na jak dlouho? No, rok jsem tam byla. Rok? Uh-huh. A tam jste zase studovala francouzštinu? V principu ano, ale skôr jsem se tam ulovila muža. A jak jste ho tam ulovila? No, my jsme se vlastně spoznali na Slovensku, ale tak jsem tam išla. Takhle, on byl francouz, předpokládám. Ano, on je ještě. Zůstal francouzem. Ještě existuje. No a vy jste teda za ním vyrazila jako? No, ne úplně ne, za ním, ale jo. Tak jako... Jako náhodou jste se tam potkali, jo? A on teď žije s váma na Slovensku? Ano, no tak opravdu? Vyhrál to, že? No, ale... ano, on žije s váma na Slovensku. Uh-huh. Já jsem teda četl, on je nějaký studovaný sociolog nebo co, ale on se zaobírá filmem, že jo? Ano. A někde jsem četl, že vy teda, on vybírá scénáře nebo co? Nebo ano, on pracoval vlastně pro velké filmové festivaly, jako je Cannes. Ano, ano, ano. Prostě naozaj... A dělá takový ty výběry, jo? A vlastně pracoval jako jeden v týme, který vlastně ty filmy všetky pozerají a vyberají a selektují. No a teraz vlastně pracuje pro takovou talianskou společnost, kde se vlastně zaoberají tím, že zase urobia súťaž na rôzne scenáre a vlastne potom tým ľuďom, ktorí vyhrajú tú súťaž, tak poskytujú podmienky, aby ten scenár mohli rozvíjať, aby z toho vznikol film. No a tak to je pro vás ako pro herečku celá dobrý, ne? No, super. No ne, že môže říct o nejakým scenáři, že je veľmi dobré a že dokonce by im doporučil, kdo by to mohl hrát. No on doma povie, že to je výborný scenár, ale ešte teda som žiadnou nehrala. Ne? A on zůstal na Slovensku a tuhle práci teda teď chodila na Slovensku? No, v podstatě na Slovensku má svou takovou kanceláriu, ale on veľa cestuje vlastně do světa, takže vždy aspoň raz do měsíce na týždeň je preč, cestuje po těch festivaloch a tam no. Si no, potriasa ale... roky s Monikami Bellucci a já doma. Jo, takhle on se schází s Monikami Bellucci. A jste z toho nervózní? Nie. Ne? On je asi hodnej, ne? No, tak doufám, že je. Je, je, je zlatý. Je, je zlatý? No ne, ale vy jste jinak vytížená ohromně, taky jsem neřekl, že jste dostala o to a já nevím, co všecko, že jo? Tak vy těch nabídek máte hodně. Ono je to strašně půvabný potom, když taková herečka nebo komička hraje, tak se na ní každý muž rád dívá, ne? To jste zjistila už. Ano, to jsem ještě nezjistila. Nezjistila? Ne? Jste pořád doma nebo co? No jinak teraz ano, teraz kojím, já kojím. Zase poviem vás,
akože má to svoje nevýhody, lebo potom po určitom čase má človek taký vykojený mozog, tak presne sa mi stáva to, že som taká úplne mimo dienia. Vykojený mozog. No. Vykojený mozog, no. Takže nemôžem robiť malé žepky. No, teda nemôžem. Ty dělám já. Ano, vidí, já nevím, že jsem chtěla robit rozmalé řepky, ale vy se potom můžete věnovat tím podstatným věcem. Nebo on by rád kojil, nejde to, ale když jste řekla, že nemůžete dělat malý řepky, tak se úplně vylekal. Že ty dělám on. Dělám já. A s tím kojením to z toho zatlačila do kouta, protože on tím trošku trpí. A prosím vás, s takovým francouzským mužem není tam nějaký problém, když je Francouz, že má jiný návyky než Slovák třeba? No, jsou tam teda dost jiné návyky. Například, já si myslím, že, a myslím si to tajně, nikdy mi to nepovedala, já jsem svojho muža očarila tým, že keď jsme mali vlastně tak jakože prvé společné raňajky, tak ty Francouzi, oni tak prostě ten croissant tak to oblížu, no do toho šup kávu a prostě raňajky vybavené. Já jsem tým bagristickým způsobem zjedla ty tři bagety a som sa prostě hodila rybičku do praženice. A on prostě mě pozeral a podle mě mu prebehlo hlavou, že tak jakože buď rozchod, alebo si tuto ženu zoberem za ženu. Tak. Jo, no a navštívila jste třeba jeho rodinu taky? Ale samozřejmě, tak už máme dvě děti, tak už se patrilo. No ale jako bez problémů. Myslím, že ano, tak na začátku úplně bez problémů, lebo jsem nevěděla po francouzsky, tak. Jo, čili tam byl klid. Ano, to bylo. No a počkej, jak jste se domluvila s ním anglicky? My jsme se na začátku, oba víme teda dobře po anglicky a vlastně to jeho aj pracovný jazyk. Jazyk, jo, jo. No, a když jste teda byla poprvé potom ve Francii, tak byste jim nerozuměla, čili jste se usmívali. Já jsem se usmívala a prezentovala. A oni taky. No a teda nevěděla jsem, že čo si myslí. A byli velmi milí, jsou jeho rodina, jsou naozaj velmi milí. A hlavně jeho rodiče mají restauraci. Takže jsem si hněď koupila, že... Jo. Jo. Magnifik, magnifik a už bylo. Jo, jim se líbilo, jak vám chutná. Ano, přesně tak. A vy teda mluvíte italsky? Italiansky, anglicky, francouzsky. Anglicky, francouzsky a slovensky. Slovensky a rusky. A rusky taky trochu? No, tak ještě má to lízlo. Jo. A vás to baví studovat ty jazyky? To já obdivuju. A, ale víte, že ano. Akurát ta francouzština byla taký jazyk, že už jsem jich mala tak veľa v hlavě, že potom už jsem naozaj, jakože jak opitá hovorila, všetky ty jazyky mi tak skákaly do toho. No to takže právě toho bych se bál, proto radši já si držím jenom češtinu. Ale zase dobré. No, to já vždycky říkám, česky perfektně. Kdybych byl někde s dámou, s francouzskou, a měl bych říct jenom jednu větu, protože více jich nemůžu naučit, co byste mi doporučila? Aby to udělalo dojem a zároveň, aby nečekala další věty, jako... No, jedna je taká jistá. No. Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Cože? To znamená, že chcete se se mnou vyspat a myslím, že tam to je jasné, bo to už... Ale... Ona je to taká známá věta vo Francouzsku. Já vím, ale to, když jí řeknu tohle u večeře, a ona udělá si se zblázně. Francouzka, ne, ona se potěší. Cože se? Potěší. Potěší? Ano. Jak to víte? Tak pozrím na vás a vidím. Ale já prosím, chr si tu větu napíšu, ale... A jakže jste to říkala, voulez-vous? Voulez-vous coucher avec moi ce soir? To je tak dlouhý. Já bych mohl říct vůlevu, ale... Ale jinak, že to... Vůlevu se pamatuje dobře. No. To je jako volety, nebo vůlevu. Vůlevu, avek. Ale ne, kdybych to nemělo být tak kách, jako. A aby mohla říct, byl strašně zajímavý, ale nemluvný. Aha. Jako, abych mohl říct jednu větu, to mají lidi některý takovej dar, oni řeknou to celý večer jednu větu a vypadá to, že ten jazyk umějí perfektně, jenom jsou nemluvný. Mm-hmm. No tak potom jedině si magnifique, c'est excellent. Co magnifique, jakože krásná... to je úžasné, to je... Ne, to ne, to je fráze, já bych chtěl říct něco, aby to působilo, že by až zamrzelo, že se mnou nedala víc do řeči. Aby v tom byl kus její bolesti. No tak...
že bych to řekl a šel bych, bože můj, tak proč jsem si s ním nepovídala? Jo, že bych řekl nějakou moudrost, ale... Aha, moudrost, no, a něco s francouzským precizním akcentem, jako, ale nesmí to být moc dlouhý. To vůle, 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 moudrost, velmi krátku. No takovou moudro, ne úplně citát, ale jako takovou francouzskou malinko dekadentní větu. Jo, tenhle večer jako by byl šedomodrý, nebo něco takového. Jak by se to řeklo? Ce soir, c'est bleu gris, comme tes yeux. Cože ce soir, bleu gris? Mohl by si povedat, že dnešní večer je šedomodrý jako vaše oči. A proč tam do ní furt jí montujete? To vypadá... Tak ale seděl byste s něho, čo? Já vím, ale já jich za ní nedolejzám. Já bych řekl, tohle je takový šedomodrý večer, jako jedna píseň, co jsem kdysi znal. Víte, co, když to povíte po česky, tak myslím, že totiž to... No česky mě odvezou do blázince, ne? Ne, pozor. Já poznám veľa Francouzů, kteří se učili česky například. Ne, ale já bych chtěl tuhle větu francouzsky. Tohle je tak šedomodrý večer, jako jedna píseň, kterou jsem kdysi znal. Ježiš, teda cítil, to mě bych překladala. No, já si ale... pak naučím. Takže, ale nedlhu, hej? No tak mělo by tam být, co jsem řekl. Že bych řekl, tohle je šedomodrý a šel domů. No a řekne, on asi nevidí, nebo co. Aujourd'hui. Co aujourd'hui? Aujourd'hui, dnes, aujourd'hui. Neřekněte mi tu větu celou. Aujourd'hui, le soir, c'est bleu gris. A co si hovoříš dělej? Jako jedna píseň, kterou jsem kdysi znal. Comme le chanson que je connu. No. A to si pamětáte? Ještě jednou. Aujourd'hui. C'est le soir. Bleu gris. Bleu gris. Comme le chanson. Comme le chanson. Je connu. Je connu. To je nadějný. Petra Polnišová.